rád tohleto. Kolik máme hodin? Kde je? Kde je? Čau Bertíku. Ahoj, kde jsi, člověče? Tak co, už máš dárky? Dlouho, Máš pro Bertíka dárek? Máme, jo. Ale pojď si sednout ještě. Teď si uděláme hezký večer. Tady jsem ti něco připravil. Tak. Jak tu dárek? Zapálíme za chvilku. Vem si hrušku. Vem si hruštičku. Já to zapálím. A ty máš oheň, jo? Oheň, no. Hezký, a co máš pro mě připravené? To je překvapení, to uvidíš, hele. To uvidíš, tak. Já si dám taky mrkvičku. Už tu dárek, už můžu? Tak jo, tak dobře no, tak jo. Tak jo, písničku, ještě písničku zaspívej. No tak, nějakou hezkou, já budu zpívat s tebou, jo? Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Po roce Vánoce, no tak dobře no, tak Bertíku, tak jo. Tak nejdřív já ale, jo? Nejdřív já. Tak to ukáž. Mám dáreček hezký. Co to je? Aby ti nebylo v létě zima, tak máš na kožíšek. Sopa jsem nějaký vavřinec kocour nebo co? Jo, kožíšek, tak to seš hodnej, děkuju. A teď já ti dám, jo, dárek. Tady máš od Ježíška. Dáreček, hezký. To jsou hezký myši. Krásný myši. Děkuju. Jsi rád? No jasně. Tak jo. Tak to ukázat Lubošovi, jo? Ahoj. Tak jo, tak ahoj.